Tak, ahoj, krásný večer, já vás moc zdravím, vítám vás u dnešního webináře, kde se podíváme opravdu na téma síla snídaně. Ale než se k tomu dostaneme, poprosím vás, dejte mi vědět, jestli mi dobře vidíte, slyšíte, jestli nám technicky všechno funguje v pořádku, ať vím, že je to tady dobrý, můžete kouknout do chatu, tam mi poprosím napište, ať jsem klidnější, že nám prostě všechno funguje, jak má, že nám nějak ta technika nezlobí. Já jsem moc ráda, že jste tady, protože to dnešní téma je něco, co opravdu můžete změnit hned zítra ráno. A přitom je to věc, která má obrovský vliv na naši energii, na naši náladu i to, jak se vlastně v našem těle cítíme. Dneska se budeme tedy bavit o snídani, nejenom jako o jedno z jídel během dne, ale opravdu o základu celého dne, jako o tom nejdůležitějším jídle. Vidím, že je všechno v pořádku, tak pojďme dál. Co nás dneska čeká? Dneska si projdeme, proč je opravdu snídaně tak důležitá a co všechno ovlivňuje. Podíváme se na to, co se děje v těle, když vlastně člověk nesnídá nebo má tu snídaní špatnou. Co se naopak děje, když zvolíme správnou snídaní a zaměříme se na to. Podíváme se na to, jak je snídaně nebo proč je hlavně snídaně extrémně důležitá u žen, protože je tam spoustu faktorů, které jsou velmi důležité si pohlídat a také se podíváme na nějaké nejčastější snídaňové mýty. Samozřejmě nebude chybět na závěr i návod na to, jak vlastně si obstarat lepší snídaní a jak se zaměřit na tu zdravou variantu. Tak pojďme na to, já to nebudu prodlužovat. První bod, proč je snídaně tak důležitá a co všechno vlastně ovlivňuje. Je potřeba si uvědomit jednu věc a to, že snídaně je opravdu první jídlo dne po 8-12 hodinách, co naše tělo nejí, po 8-12 hodinách půstu. To tělo v noci odpočívá zdánlivě. Ono hlavně pracuje, udržuje tělesné funkce, regeneruje, opravuje buňky, takzvaně čistí mozek, prostě spoustu práce. A ráno po té celonoční šichtě potřebuje doplnit palivo. Pokud ho nedoplní, pokud vlastně vynecháme snídaní nebo máme špatnou snídaní, tak nastupuje takzvaný nouzový režim. Co teda všechno ovlivňuje ta kvalitní snídaně? První věc je hladina krevního cukru neboli glykémie. Je potřeba si uvědomit jednu věc. Pokud hned ráno přijde něco sladkého, bez bílkovin, bez vlákniny, to znamená například buchta, nebo si dáte nějaké müsli s mlékem, granolu, třeba s nějakým ovocným jogurtem, do toho ještě prostě si dáte sušené ovoce, tak je v tom spoustu cukru, ale málo bílkovin a vlákniny, nebo třeba skoro žádná. Tím pádem vám vyletí krevní cukr nahoru. Ta hladina krevního cukru, ta glykemie prudce vyletí nahoru. A v tom moment na to tělo začne reagovat. To znamená slinivka začne vylučovat inzulín, aby všetek tento cukr spálila. A vlastně v momentě, kdy se vyloučí ten inzulín, tak ten cukr zase prudce padá dolů. A s tím přichází různé chutě, únava a podrážděnost. Nevím, jestli z vás někdo znáte nebo jste slyšeli, ale je jeden český velmi úspěšný, on byl původně programátor, v současné době podnikatel, pan Jan Milfajt, byl to vlastně číslo 2 v Microsoftu ve své době. A já jsem od něho slyšela jednou školení a on krásně popisoval, že vlastně vždycky si všiml, že zhruba kolem 9. 10. dopoledne v práci má takovou krizovku a vždycky někoho seřve. A vlastně ze začátku to bylo jenom takové, že si říkal, tož asi zrovna to tam nějak dopoledne, ale pak se začal všímat, že opravdu se mu to děje kolem určité doby. A vlastně začal pátrat po tom, proč se to tak děje. A důvod? Právě tady ta hladina krevního cukru. Že v momentě, kdy on nesnídal správně a začal mu ten cukr padat dolů, tak tam právě přichází nejenom ty chutě únava, ale právě i ta podrážděnost, takové to jakoby, že takový vnitřní stres, vnitřní třes, je to velmi důležité. Co dál ovlivňuje kvalitní snídaně? I hladina kortizolu. Kortizol je stresový hormon a ráno máme přirozeně tu hladinu toho kortizolu trošičku vyšší. Pokud se ale nenajíme, pokud si nedáme snídaní, tak vlastně my tímto tělo ještě více zatížíme, ještě více ho vystresujeme. A to má vliv nejenom zase na tu naši psychiku, ale i na hormony a vlastně nějakou schopnost spalovat tuky. Protože právě ten stresový hormon kortizol je často strůjcem toho, proč třeba víc přibíráte tuk do bříška, víc ukládáte tuk do bříška.
Dále, co ovlivňuje tak kvalitní snídaně, je samozřejmě metabolismus. Ta snídaně nám doslova nastartuje trávení i spalování. A pokud ji vynecháte, tělo prostě pracuje pomaluje, šetří, ukládá, prostě přejde do toho nouzového režimu, nenatankovali jsme, tak já nebudu nic dělat a prostě šetří. Dále má to vliv velmi na hlad a chutě během dne. Správně sestavená snídaně, která je bohatá na bílkoviny, bohatá na vlákninu, prodlužuje pocit sytosti a pomáhá právě držet ty chutě pod kontrolou. No a poslední z mnoha věcí je soustředění a výkon. Ten náš mozek funguje, když dostane cukry, když dostane glukózu, ale potřebuje ji dostat postupně, ne právě v podobě té cukrové bomby, jak jsem vysvětlovala. Jinak potom dochází, tomu se říká brain fog, jo, taková mentální mlha a právě člověk je takový jako jak prásknutý po hlavě, jak zpomalený, únava a tak dále. Takže je potřeba si uvědomit, že pokud tělu dáte ráno správnou snídaní, dodáte potřebné živiny a stabilní energii, tak vlastně to tělo bude fungovat úplně jinak. Pojďme na další věc. Co se tedy děje v těle? Si to tady jenom přepnu. Co se tedy děje v těle, když nesnídáte, nebo právě tu snídaní máte špatnou? Když snídaní vynecháte, tak jak už jsem zmiňovala, to tělo přejde opravdu do toho úsporného, do takového šetřícího režimu. U žen, pozor, to ale navíc znamená i hormonální výkony a větší sklony k ukládání tuku. To znamená, mnohem víc se vám zpomalí metabolismus a víc to tělo začne ukládat tuky, protože je v tom stresu, nedostalo najest, nemá z čeho fungovat, takže o to víc prostě začne ukládat, protože aby mělo na ty horší časy. Dále, když mozek právě po ránu nedostane tu glukózu, tak se to projeví velkou únavou, podrážděností, špatným soustředěním, koncentrací. Takže třeba pozor i na, pokud máte děti, vnoučata a třeba ráno nesnídají, jo, není to vůbec dobré, když pak jdou do školy. No a hlavně chybí ty živiny po regeneraci. Tam je důležité, že ty živiny po ránu potřebujeme i pro správnou funkci štítné žlázy, pro správnou produkci hormonů a samozřejmě to se časem, pokud to není dobré, časem se to projeví na naší náladě, samozřejmě i na menstruačním cyklu nebo třeba i na naší pleti. Pokud ale snídání nevynecháváte, máte ji, ale není dobrá, není prostě ideální, nechci říct úplně špatná, ale neobsahuje to, co by snídání měla mít, to znamená bílé pečivo s marmeládou, jo, nebo nějakou sladkou buchtu, croissant, koblížek, nebo si dáte kafe na lačno, nebo třeba někdo si dá müsli s ochuceným jogurtem, nebo třeba nějakou granolu s mlékem prostě z obchodu. Tak tady ty snídaně mají opravdu vysoký glykemický index. To znamená, jak už jsem říkala, cukr rychle vyletí nahoru, slinivka vyprodukuje inzulin, letí to dolů a ten výsledek je takový, že opravdu brzy po tom jídle máme hlad. Máme velké chutě na sladké, hodně únava a hlavně tělo si tady ty cukry z té snídaně ukládá potom v podobě tuku. Pozor, možná si říkáte, jo, v pohodě, že to já jako nesnídám takového sladkého, ale třeba i bílý rohlík se salámem je snídaně, která nemá vlákninu, nemá dostatečné množství bílkovin a ten efekt je tam velmi podobný, jak když si dáte tu snídaní sladkou. Takže na to opatrně a na to pozor. Pojďme dál. Co se naopak v tom tělíčku děje, pokud se zaměříme na tu zdravou a správnou snídaní? Pokud si to opravdu podchytíme a zaměříme se na to. Když si člověk dá vyváženou snídaní, to naše tělo reaguje úplně jinak, jak než jsem doteďka mluvila. To je důležité si uvědomit. Krevní cukr bude stabilní. Nebude to nahoru dolů, ale bude to jenom mírná vlnovka. To znamená, nebude docházet k výkyvům, nebudete mít výkyvy, nálad, takové ty výpadky pozornosti nebo vlčí hlad. Navíc se budete cítit spokojená, zasycená, jo, sytá. To znamená, nebude mít člověk tendenci uzobávat, bude mít se mu zlepší chutě na sladké a večer nebudou přicházet takové ty žravky nebo někdo úplně jako jo, vyluxuje ledničku. Dále hormony vám budou fungovat lépe. Hladiny inzulínu nebo třeba leptinu, což je právě ten hormon sytosti, i kortizolu, jak už jsem zmiňovala, stresový hormon, se prostě stabilizují. A to má obrovský vliv na ženský cyklus, na nějaké pocity úzkosti, na psychiku a samozřejmě i na naši hmotnost. No a taky člověk bude mít mnohem lepší náladu a mnohem lepší výkon. Nebude mít žádnou tu mlhu, jak jsem říkala, nebude unavený a nebude prostě psychicky vyčerpaný.
Pojďme si to vysvětlit. Dejme tomu, že snídáte vyvážené jídlo s proteinem. To, co můžete u nás, u mě, u kolegyň každý den vidět na profilu. Dostanete bílkoviny, dostanete zdravé tuky, dostanete komplexní sacharidy, dostanete vlákninu. Výsledek? Budete se po takové snídani cítit nasycená, budete mít dost energii a hlavně to vaše tělo se cítí bezpečně. To je důležité. A tím pádem nebude mít žádné vlastně důvody k tomu zpomalovat ten metabolismus nebo právě ať už cukry nebo tuky ukládat. Takže to je důležité. Pojďme na další bod, snídaně u žen. Proč jsem tady to téma zařadila? Je to z toho důvodu, že my jsme na tu správnou snídaní, nebo třeba vynechání snídaně, nesnídání, trošičku více citlivější než muži. To naše ženské tělo je jinak citlivé než mužské. Pracujeme totiž s jinou hormonální osou. Estrogen, progesteron, inzulín, kortizol, to všechno je u žen propojeno mnohem víc citlivě. A samozřejmě velký vliv na to mají hormonální výkyny během cyklu. Ty ovlivňují to nejenom, jak rychle spalujeme, ale vlastně kolik i té energie během dne máme. Pokud žena pravidelně nesnídá, může se to projevit právě na nepravidelném cyklu, zvýšené únavě, zhoršené náladě a větší citlivosti na stres a taky, jak už jsem zmiňovala, přejídání večer. Naopak, co mi často klientky říkají, když si s nima volám, když začnou s náma snídat zdravě, tak nám říkají, že mají mnohem více energie, obrovsky se zlepší chutě na sladké, nebo i takové to večerní prostě ujídání, zlepší se trávení a také mají menší PMS, což na rovinu to asi potřebuje každá z nás. Takže opravdu my ženy jsme prostě na ty snídaně citlivější a opravdu pro nás je důležité do té hodiny odstávání prostě pojíst. Jenom taková vsuvka, teď jsem to řešila s klientkou, někdo má tendence cvičit ráno nalačno, že se mu jako líp cvičí a líp se pak cítí. Na jednu stranu je fajn si zacvičit ráno, doporučuji, taky cvičím ráno, ale prosím vás, ne úplně nalačno. Dejte si trošku něco, třeba půl banánu. Stačí půl banánu požvíkat, pak si cvičit. Jde o to, že vy pokud jdete úplně nalačno, tak zase v tom těle zbudíte obrovský prostě stresový proces, že to tělo jako nedostalo nic nájezd, nemá energii, nemá kde brát a vy ještě po něm chcete sportovní výkon. Když byste si dali po ránu půl banánu, jenom požvíkali půl banánu, zacvičili a pak si dali vyváženou snídaní, tak to tělo nebude ve stresu, protože hned ráno zjistí, dobrý, tak tady jsem něco dostal, super, nebude to úplně jako nepojedu do mínusu, takže v klidu můžu nakopnout ten metabolismus a jedem. Opravdu skvělá rada, fakt ji využijte. Pojďme na nějaké nejčastější takové mýty snídaňové. Ty bych chtěla tady probrat, protože za mě je to velmi důležité téma. Často jsem slýchávala dřív, teď už snad tolik ne, ale pro jistotu jsem to tady zařadila. Když chci zhubnout, nesmím nebo nebudu snídat. To je obrovská chyba. Tělo potřebuje pravidelný příjem živin, jinak přejde zase do toho úsporného režimu, jinak si začne ukládat. Když vy necháte snídaní, začnete prostě to kolečko zpomaleného metabolismu a začne to tělo víc a víc ukládat. Nebo jsou lidi, kteří řeknou, no mně ráno stačí kafe. Nestačí. Kafe prostě neobsahuje bílkoviny, ani žádné mikromakroživiny. A nalačno vám může podráždit žaludek a samozřejmě zase zvýšit tím tu hladinu stresu. Takže o to hůř to vaše tělo potom reaguje. Nebo třeba myslí s mlékem, nebo granola s mlékem, nebo s jogurtem je zdravý, to je v pohodě. Na rovinu jenom zdánlivě. Většina tady těch myslí nebo granol je plná cukru, jako to byste nechápali, jak moc plná, to je fakt šílené. Navíc tam máte skoro žádnou bílkovinu, minimum vlákniny, takže za hodinku budete mít hlad a obrovské chutě na sladké. A nebo často jsem slýchávala, že třeba nemám ráno hlad, to moje tělo nepotřebuje snídaní, po ránu do sebe nic nedostanu. Chápu, ale tělo potřebuje i energii, i když vy vlastně subjektivně necítíte, že byste měli žízeň nebo nějak pocit hladu. Často je to způsobené tím, že vlastně člověk večer hodně jedl, má zpomalený metabolismus, ale opravdu tohle všechno se dá naučit, dá se to změnit, dá se s tím prostě jednoduše pracovat. Pojďme si teda tady to téma celé zhrnout.
Bod číslo 1, snídaně, jak jste asi pochopili, je opravdu klíčová pro energii, pro naši náladu, pro správnou funkci hormonů, chutě, skrz hubnutí. Nejde o to, aby člověk měl jako úplně perfektní snídaně, ale o tu kvalitu, z čeho se skládá. Když nesnídáte nebo snídáte jenom sladkou snídaní, tak to tělo bude ve stresu, budete večer hladový, vybere si toto tělíčko večer zpět, ať už ve formě chutí, přejídání nebo obrovské únavy. Dále, vyvážená snídaně plná bílkovin, vlákniny, zdravých tuků vám pomůže nejenom cítit se lépe, ale také mít právě tu stabilní energii, stabilní hladinu cukru, méně chutí a lepší výsledky ohledně hubnutí. No a poslední bod, ženy jsou na to citlivější kvůli hormonům, kvůli cyklu a kvůli větší náchylnosti ke stresu. No ale co je na tomto nejlepší? Tady tohle všechno můžete změnit hned zítra ráno. Nepotřebujete ráno hodinu času, ani nějaké exotické suroviny, ani nějaký dokonalý plán. Potřebujete jenom rozhodnutí začít a pár správných kroků. Takže teď je řada na vás. Zamyslete se, jak vypadá ta vaše snídaně. Jestli dodává opravdu tomu tělu všechno, co potřebuje, nebo jedete jenom třeba na kávě a prostě to tělo trápíte. Pokud chcete inspiraci, tipy nebo si nevíte rady, mám pro vás jednoduché řešení, ale to už hned teďka v té další části. To znamená, jak teda snídáme my, co používáme, co využíváme my. Já 14 let každé ráno snídám vyváženou snídaní od Herbalife. Tahle značka je na trhu víc jak 45 let. Ty produkty jsou založené na vědeckém výzkumu, na přírodní bázi. Většina těch produktů, nebo minimálně co se snídaní týče, jsou bez lepku, bez laktózy, veganské, bez umělých barviv nebo nějakých dochucovadel nebo umělých sladidel. A opravdu je to fakt jako špička na trhu. Tady tyhle snídaně vyhrály spoustu mezinárodních, ať už na evropské scéně nebo celosvětových oceněních jako nejlepší snídaně roku, jako nejlepší vlastně varianta snídaně. Co obsahují ty naše snídaně? Vysvětlím vám za chvílku různé snídaňové programy, které nabízíme, ale vlastně naše snídaně obsahují takové 4 hlavní prvky. První prvek je vyvážené jídlo, což funguje jako výživa pro to naše tělo. Tenhle produkt je opravdu klíčový. Je to klíčová věc, kterou potřebujeme. Je to výživa, je to směs makromikroživin, veškerých vitamínů, minerálů, co to naše tělo denně potřebuje. Já tomu říkám, že to je takový sunár pro dospělé a vlastně na základě toho, že to tělo bude mít dost živin, dost vitamínů, minerálů, se v tom těle bude spouštět lepší regenerace. Je to v 8 různých příchutích, jak už jsem říkala, bez lepku, bez laktózy, 100% veganský, obsah bílkovin, vitamínů, minerálů, všechno můžete vidět, takže to je vyvážená snídaně. K tomu klientům vkomponováváme veganský protein. Tady ten rostlinný protein tam dodáváme z toho důvodu, že lidé mají v dnešní době nedostatek rostlinných bílkovin ve stravě. Já chápu, že vy pojíte maso, šunku, sýr, vajíčka, jenomže to jsou živočišné bílkoviny, ale my lidi potřebujeme i bílkoviny rostlinné. Mají totiž v našem těle jinou funkci. Hned vysvětlím. Když si koupíte nějaký protein a přidáváte si do snídaně protein třeba někde v drogerii v obchodě, tak 90% těch proteinů je živočišných, jsou syrovátkové. Syrovátkový nebo živočišný protein je skvělý dát si pro cvičení. Po cvičení. On má dobrou střebatelnost, on vlastně rychle vyživuje ty svaly, ale ten pocit zasycení je tam velmi krátký. Kdežto rostlinný protein, třeba právě tady tenhle veganský, vám nevybuduje velkou svalovou hmotu. Po rostlinném proteinu nebudete korby, to ne. Ale má delší ten poločas toho střebávání. To znamená, dél vás zasytí opravdu ty 2-3 hodinky úplně v pohodě. Navíc, co je skvělé, že vám bude tlumit chutě na sladké, bude vám pomáhat pálit tuk v podkoží. No a tím, že postupně budeme budovat a tvořit tu svalovou beztukovou hmotu, tak se člověk bude krásně vlastně tvarovat na centimetry. To je takový příjemný bonus k snídani. Třetí věc je velmi důležitá a na rovinu můj největší miláček, tak to je instantní bylinný nápoj neboli termočaj. Termočaj je taková speciální kombinace bylinek a čajovin. Je chuťově vynikající, je nízkokalorický a obsahuje zelený a černý čaj
takzvané pomerančové peká, což je tradiční černý čaj a navíc obsahuje výtažky z květu ibišku a semínek kardamonu. Ten zelený čaj, který vlastně je použitý v tomhle termočaji, je extrahován speciální technologií, vodou zastudená, aby právě člověk, nebo aby jsme získali celé to spektrum jeho složek a mohli využít všechny možnosti. No a právě kombinace těchto bylinek jemně přesušuje sliznici. To znamená, že vás vlastně donutí víc vypít čisté vody. Já vždycky říkám klientům, že je naučí pít. Navíc dodá spoustu fyzické energie. Je to taková, nechci říct nahražka kávy, to zní hloupě, ale my mu říkáme prostě jako turbo nakopávač, protože opravdu vám dodá energii. Já třeba to mám s klienty tak, že já jim kávu nezakazuju, ale 90% mých přestane pít samo, protože mají právě tady ten termočaj. Jsou 3 příchutě, klasická, ta je takový lehký nádech citrónu, broskev, ta je trošičku sladší společně s citrónem a jsou slazené stéví. Takže to je termočaj. A 4. prvek právě tady té snídaně je aloe a ten je vlastně na hydrataci. Když si to shrneme, vyvážené jídlo je výživa, veganský protein je doplnění bílkovin, termočaj je energie a právě aloe je na hydrataci. To aloe obsahuje čištěnou šťávu z celých listů aloe a právě výtažek z květů heřmánku. To je potřeba si uvědomit. Ten gel aloe je opět extrahován za studená, což je nejlepší způsob, jak vlastně získat ten gel opravdu té nejvyšší kvality. Ta rostlina aloe je od pradávna známá pro své hojivé účinky opravdu na celé zažívání. Já vždycky říkám od úst až tam úplně nakonec, takže výborný na regeneraci trávicího traktu. A je dostupné ve 2 příchutích, originál, to je takový lehký nádech citrusu, a nebo mango, to je bez cukru, bez nějakých umělých barviv a příchutí. Takže tohle jsou takové hlavní 4 prvky těch našich snídaní, každá na něco jiného. Ale pojďme do praxe, pojďme si to vysvětlit, aby se tomu více ještě porozuměli. Já jsem poprosila kolegyně a klienty, aby nám poslali fotky, anebo i natočili video. Tady napřed můžete vidět fotečky, vlastně jak ty snídaně vypadají, jak ta kombinace výživy a proteinu vypadá. Člověk si opravdu to může připravit jako rychlé smoothie. Můžete vidět kaši, můžete vidět cake, můžete vidět lívance, můžete vidět palačinky, můžete vidět wafle. Opravdu jako fantazii se meze nekladou. A těch kombinací jsou prostě stovky. To vás samozřejmě všechno naučíme, snídaňové e-booky od nás dostanete v rámci toho programu. Ale pojďme se podívat na to, jak to právě vnímají, ať už mé kolegyně, anebo klienti. Pustím vám krátké videjko. Vás moc zdravím. Já jsem začala snídat v Herbalife v době, kdy děti začaly zrovna chodit do školy a do školky. A možná to znáte, takové to ranní vypravování, kdy aby byli všichni oblečení, aby byli všichni vypravení, aby byly všechny zoubky vyčištěné, aby byly všechna bříška plná. Tak to člověk ráno oběhá, zařídí a na sebe často zapomene. A to jsem byla já. Byl to fakt jakože můj denní chléb, že jsem odcházela buď z domu bez snídaně, nebo jsem něco prostě pozobala, co zůstalo na stole po dětech. No a když jsem všechny zaparkovala do školy a do školky, tak se dostavil neuvěřitelný pocit hladu, necítila jsem se vůbec dobře a většinou už cestou zpátky, když jsem se stavovala na nákup, tak jsem sáhla po nějakém tom vonavém rozpeku nebo po něčem takovém, co tam zrovna bylo k mání, to jsem zblajzla už cestou domů a neskutečně mi to za pár měsíců dávalo moje zažívání sežrat. Fakt jsem se necítila dobře a já hlavně v té době jsem se snažila vrátit zpátky do svého těla, protože děti už byly trošku starší, měla jsem zase čas na sport, na pohyb a absolutně mě moje tělo nechtělo poslouchat. A tyhle snídaně mi vyřešily jednak to, že jsem se ráno neuvěřitelně rychle zasytila, moje tělo dostalo takový jako kopanec živin a vlastně dokáže se nastartovat a fungovat úplně skvěle, tak zároveň jsem si vyřešila ten problém s tím mým tělem, které se zase krásně vrátilo do toho původního stavu, ba ještě do lepšího stavu, než bylo před dětmi a vlastně krásně jsem si díky tomu spravila postavu a hlavně mám neskutečné množství energie díky té správné výživě, takže mám čas, zvládám nejenom to, co musím, ale taky to, co chci.
Ahojte, mé jméno je Denča. Pro mě jsou hlavními benefity to, že jsem se hlavně naučila snídat a to už krásných 5 roků. Pokud patříte do stejné skupiny jako já, to znamená, že často nestíháte a zaspáváte, tak neexistuje, že byste si řekli, ale nestihla jsem se nasnídat, protože reálně do 1 minuty máte krásnou vyváženou snídani, kterou si můžete vzít sebou do shakeru, cestou do práce nebo do školy. Zároveň já osobně třeba nerada úplně vařím a spíš jsem ráda, když dokážu někde ušetřit ten čas, což mi snídaní opět splňuje a moc si toho na tom cením. A další takovou věcí je to, že jsem už víceletý vegetarián, to znamená o to více si potřebuji opravdu hlídat, abych měla veškeré makroživiny, bílkoviny a toto mi právě snídaně splňuje. To znamená, že jsem vděčná za to, že je to rychlé, je to jednoduché, je to vyvážené, ale hlavně za těch krásných 5 roků už vím, že je to osvědčené, že mi to zpříjemňuje, zkvalitňuje život a hlavně mi to dává smysl. Krásný den, mé jméno je Hana a já 7. rokem fantastickým způsobem využívám produkty firmy Herbalife Nutrition ke skvělým snídaním. Tyto produkty mě dávají nepřeberné množství výběrů, jak si tu snídaní můžu udělat. Ale já co nejvíc miluju, tak to je koktík, protože to je nejrychlejší možný způsob přípravy snídaně, která je nutričně vyvážená, přitom úžasně naplněná živinami a dodá člověku sytost až na 3 hodiny. Je to udělané bleskově, protože vlastně, když ráno přijdu do kuchyně, tak pouze potřebuju Nutribulet a skleničku, žádný binec nenadělám, bleskově udělaná snídaně a chuťově to nemá chybu. Krásný den vám přeju, moje jméno je Danča a s Herbalifem jsem teďka aktuálně půl roku. Moc ráda bych se s vámi podělila o tom, jak vypadaly ty moje snídaně. Já když se teďka na to zpětně podívám, tak si trofnu říct, že ty moje snídaně byly opravdu taková jedna velká katastrofa. Tím, že vstávám na ranní směny opravdu brzo ráno, většinou už jsem neměla čas na nějakou tu přípravu těch snídaní. Takže jsem většinou sáhla po tom, co jsem doma našla. Většinou to byla nějaká ta sušenka, čokoládka a až k mému údivu mě překvapilo, jak hodně brzo mě to dohnalo. Většinou už v dopoledních hodinách jsem byla unavená, podrážděná, potřebovala jsem další přísun kávy, měla jsem hlad a hlavně, co jsem na sobě cítila, že potřebuju další přísun cukru. Říkala jsem si tedy, že takhle už to dál nejde a přišla jsem k Herbalifeu. Opravdu, co by jsem na tom chtěla vypíchnout, je rychlost té snídaně. Já si troufnu říct, že tu přípravu té snídaně mám opravdu do minuty, což je na tom úplně úžasný. Druhá věc je, že tím, že je opravdu plně hodnotně vyvážená, nemám hlad, jsem zasycená, jsem plná energie a opravdu si troufnu říct, že teďka už ty chutě neovládají mě, ale já už ovládám ty chutě. Tak jo, za mě je to asi všem. Ahoj. Krásný den všem, já vás moc zdravím, mé jméno je Ilča a já už tuhletu snídaní snídám 12 let. A já jsem za to neskutečně vděčná, protože mě tahleta úžasná snídaně od firmy Herbalife naučila snídat. Já totiž, když jsem ráno stávala ve 4 v 5, nebyla jsem schopná si představit, že bych něco do sebe dostala. A právě, že Herbík to vyřešil úplně za mě, takže když ráno brzo stávám, tak prostě opravdu nachystám si shake a je to během minutky hotové, je to chutné a hlavně já si nedokážu představit, že bych ráno snídala něco jiného. A právě, že na tu snídaní se každý den neskutečně těším. Takže to je důvod, proč ji jím já. Ahoj, krásný den, moje jméno je Terka a já vás vítám u tohoto snídaňového webináře. Já už snídám s Herbalife víc jak rok a za mě je to naprosto ideální záležitost, co se týče času. Já jsem maminka 2letého chlapečka a pro mě čas je velice důležitý, takže taková snídaně do 5 minut je absolutně ideální záležitost. Navíc každý den můžete snídat něco jiného, takže se vám to nezevšední, neomrzí, takže za mě úplně super. Dřív, když jsem snídala klasické snídaně, tak jsem vždycky po nich byla taková nafouklá, unavená, prostě ten metabolismus byl taky zpomalený a od té doby, co snídám tady tyhle snídaně, tak jsou prostě nabitá energií fresh, ještě když si do toho dám náš úžasný termočajík, tak mám energii na rozdávání. Takže za mě úplná bomba. Takže všem doporučuji a mějte se všichni moc krásně. Ahojte!
Tak já moc všem děkuju za sdílení toho, jak oni vnímají ty naše snídaně. Za mě je to vždycky nejlepší, když vám to takhle někdo řekne prostě reálně, jak on to vidí. A vypíchla bych asi všechno, co všichni říkali, ať už je to variabilita, rychlost, lehkost, když tam máte termočaj, tak spoustu energie, když máte aloe, tak úplně jinak vám funguje to zažívání, to je prostě jako masakr. Pojďme se podívat, jaké teda ty varianty snídaňových programů pro vás máme. Rozdělili jsme to do 3 variant, ideální, standardní a základní. Kromě produktů, které ten snídaňový program obsahuje, samozřejmě od nás získáte stravovací plán na celý den, kompletní zákaznický servis, to znamená přístup ke vzdělávacím videům, online vedené lekce cvičení, máme online vaření, máme různé vzdělávací materiály, e-booky, recepty, prostě kompletní podpora a vlastně ten snídaňový program zahrnuje tohle všechno, nejenom ty samotné snídaně. Ta ideální varianta teda obsahuje všechny 4 prvky, výživu, protein, energii a hydrataci, to znamená výživu, protein, termočajík a aloe. Ta standardní varianta je potom bez aloe a ta úplně nejmenší základní je jenom výživa s proteinem. Pojďme se podívat, jak to potom vychází cenově. Ta ideální varianta snídaňových programů, celá kompletně ze vším všudy, co jsem vysvětlovala, je 5930. Já jsem tam napsala 2 ceny na den. Co to znamená? Každý klient si u nás po zhruba měsíci zřizuje slevovou kartu a má vlastně slevu na ty snídaňové programy. Takže proto potom ta varianta na den vychází zhruba na nějakých 129 korun, což si vemte, že v tom máte termočaj na energii, takže už nebudete pít kávu, máte v tom aloe na dobré zažívání a máte v tom vlastně kompletní tu snídaní. Potom standardní varianta vychází 4390, opět ta cena potom z dlouhodobého hlediska vychází 110 korun na den, což je prostě nádhera. A ta nejmenší varianta, ta základní, je 3250, kde vlastně to potom zase po té slevě vychází 80 korunek na den. Což na rovinu, já jsem třeba nedávno byla zděšená, že jsem ráno jela na benzínku a tam prostě chlapi stáli frontu, každý si koupil prostě kafe z automatu, párek v rohlíku, někdo ještě cigarety, jo, a nechali tam třeba 2-3 stovky prostě, jo. Když vezmu ten párek v rohlíku a kafe, tak třeba 140-170 korun. A tady máte možnost mít prostě vyváženou snídaní, která vám dodá živiny, všechno, co to tělíčko potřebuje, za nějakých 150-170 korun na den, což je prostě nádhera. Ale pokud si ještě nejste jistí, říkáte si, tyjo, líbí se mi to super, ale prostě je tam nějaký ten strach, nějaká ta obava, máme pro vás připravený i záložní variantu a to je náš zkušební balíček. Ten zkušební balíček je na 3 dny. Co obsahuje? 3 porce toho vyváženého jídla, 3 různé příchutě. Je tam vanilka, čokoláda, sušenka, takže můžete vyzkoušet. Získáte k tomu 3 ty porce toho proteinu a získáte 3 dávky toho termočajku na energii. Jediné, co tam chybí, je aloe, protože je to tekutina, tak by to nešlo dát do zkušebního balíčku. Samozřejmě v rámci toho zkušebního balíčku získáváte i stravovací plán na 3 dny, získáváte k tomu i nějaké ukázkové vzdělávací materiály, máme tam video ohledně emočního jedení, máme tam ranní rozcvičku, máme tam vedenou lekci cvičení, takže opravdu si na ty 3 dny můžete kompletně v uvozovkách osahat ten náš zákaznický servis a co všechno ta naše spolupráce zahrnuje. Takže případně je možné vyzkoušet i tuhle variantu. Od nás je to všechno. My vám děkujeme za pozornost a chtěli bychom vlastně rozjet takovou iniciativu společně za krásné ráno, protože ráno dělá den, ráno je prostě ten nejdůležitější čas, protože pokud to ráno nebude dobrý, tak celý ten den jde do kopru. Pokud ráno bude krásné, dobře ho nastartujete, dobře tomu tělu pomůžete, pak na tom základu můžete stavět, ale pokud ten základ prostě není, tak rozumíte, cokoliv, co na něm postavíte, se zhroutí jako domeček z karet. Ode mě je to všechno, přeju vám krásný zbytek večera a těším se třeba zase příště, nebo až se uvidíme v rámci zákaznického servisu. Mějte se moc hezky, ahoj.